Zablokoval vás Facebook, co teď budeme dělat? Ahoj, já jsem Honza z Initia a dneska nesu pár tipů pro lidi a podnikatele, který Facebook zablokoval. Záleží, co vám Facebook zablokoval. Zablokoval váš osobní účet, nebo zablokoval nějakou vaši reklamu, anebo zablokoval váš Facebook business manager pro inzerci. Já začnu tím, že vám zablokoval jednu jedinou reklamu. Co následně je potřeba udělat, ještě než přijde nějaká tragédie? Tu reklamu určitě co nejrychleji odstraníte a snažte se co nejrychleji vytvořit novou sadu reklam, ideálně 10 nových sad reklam, který vám ten Facebook povolí. Nejdřív je potřeba si nastudovat, proč vlastně Facebook vaši reklamu zakázal. Pravděpodobně totiž porušujete některý z jeho podmínek. A pokud víte, kterou podmínku můžete porušit, tak pro jistotu opravdu udělejte větší množství reklam, které jedou takzvaně na jistotu. I když budou mít menší návratnost a vy to víte, je potřeba získat důvěryhodnost algoritmu Facebooku naspátek. Protože ideální poměr reklam, který máte historicky neschválených a schválených, by měl být maximálně 1:10. To znamená, na každou jednu reklamu, kterou vám Facebook neschválí, byste měli vytvořit 10 dalších, který schválený budou. Pokud si totiž uděláte takzvaně špatný image u Facebooku, tak on vám může zakázat nejenom jednu reklamu, ale může vám zakázat i celý účet Facebook Business Manager. Proto pokud jedete, co se vaší inzerce týče, nějak na hraně a inzerujete velmi agresivně a stává se vám často, že vám Facebook reklamy zakazuje, udělejte si radši těch Facebook Business Managerů víc. Někteří podnikatelé a zákazníci se mě ptají, jestli se nevyplatí dožadovat se technické podpory Facebooku, aby mi jednou zakázanou reklamu ve skutečnosti povolili, protože spoustu z nás si myslí, že nám ty reklamy byly zakázané neprávem a že jsme vlastně v těch reklamách žádné podmínky neporušili. I kdyby to byla pravda, tak nežádejte o opětovné manuální schválení vaší reklamy. S velkou pravděpodobností se totiž stane, že se tomu nějaký živej člověk na Facebooku akorát bude víc věnovat a objeví ve vašich Facebook reklamách ještě další pochybení a o to víc se zkazí nějaký index důvěryhodnosti vašeho Facebook reklamního účtu. Pokud vám zablokuje Facebook celý business manager, anebo dokonce celou Facebook stránku, tak pak už konec konců často nezbývá nic jiného, než se domáhat nějaký intervence, nějakého appealu u skutečných lidí nebo u vašeho Facebook reprezentanta. Ale na úrovni reklam doporučuji zatnout zuby, reklamu odstranit a vytvořit reklamy nový. Proč Facebook například reklamy zakazuje? Může to být kvůli tomu, že nesplňujete typ oboru, který Facebook umožňuje na své síti propagovat. Pokud je to například nějaký agresivní multilevel marketing, nebo pokud prodáváte nějaký produkty, které souvisí se zdravotnictvím, anebo pokud je to prostě podle Facebooku nějaká podvodná služba nebo reklama. Může taky zablokovat vaše reklamy, pokud jsou příliš sexuálně vyzývavé. Pokud jsou v těch reklamách obrázky nebo texty, které jsou příliš erotické. A může taky zablokovat vaše reklamy, pokud v nich používáte věci, ke kterým nemáte autorský práva. Můžou to být například reklamy na produkty, které obsahují copyright. Můžou to být reklamy, ve kterých používáte fotky z fotobank, které vám nepatří. A může to být prakticky cokoliv. I to, že se vám ve vaší Facebook reklamě objeví nějaká fotka, nějaký celebrity nebo někoho, kdo ve skutečnosti nepatří k vaší firmě. Dejte si teda pozor, abyste podmínky Facebooku neporušovali, protože jakmile jednou ztratíte důvěru, tak jednak můžete v nejhorším případě přijít i o váš Facebook Business Manager a o vaší Facebook stránku, ale v každém případě se s každou zamítnutou reklamou zhoršuje váš index důvěryhodnosti a když vám Facebook zhorší tenhle index, tak vám zároveň bude postupně i zhoršovat návratnost vaší reklamy. Pokud máte web, anebo se chystáte web udělat a chcete, aby ten web měl co nejvyšší konverzní poměr, to znamená, aby vám vydělával peníze, aby co největší procento lidí, kteří na ten web přichází, konvertovalo, odeslalo vám poptávku, odeslalo vám objednávku nebo zanechalo na sebe kontaktní údaje, vyzkoušejte naší službu konversky.cz. Odkaz na službu konversky.cz najdete v popisu tohoto videa.